sobotu tady na terase budovy Kostky Příbram se bude konat jedna zajímavá akce. Já bych se vás ráda pozvala v sobotu 30.6. na Prosecco Festival. Bude se konat na střeše administrativní budovy Kostky Příbram, která je přímo naproti fotbalovému hřišti Spartak. Program bude začínat o 2 hodin a bude se akce konat až do 10 do večera. Co to vůbec Prosecco Festival je? Tak Prosecco Festival je degustace, návštěvníci můžou ochutnat 10 druhů proseka, u vstupu každý obdrží skleničku a tady potom na terase budou moci navštívit 3 stanoviště a na každém můžou degustovat. V součástí bude i doprovodný program, tak na to se návštěvníci mohou těšit? Návštěvníci se mohou těšit od 18 hodin na modní přehlídku, kde vlastně uvidí nejnovější kousky designového shopu Takam. Potom tady bude taky připravený fotokoutek, kde vlastně si mohou udělat tematickou fotku, kterou si potom budou moct odnést domů. K dobrému vínu patří i dobré jídlo, tak co tady návštěvníci budou moct ochutnat? Na letošním festivalu budeme mít novinku, bude to ochutnávka ústřic, což bych určitě každému doporučila alespoň ochutnat, protože v Příbramě ani v blízkém okolí takovou možnost nemají. Potom dále můžou ochutnat ze sladkého raw deserty nebo přírodní zmrzliny. Na závěr si pojďme zopakovat, kdy, v kolik a kde se akce bude konat. Akce se bude konat tuto sobotu 30.6. od 2 do 10 hodin na terase administrativní budovy Kostky Příbram. Tak nezapomeňte, pokud chcete ochutnat výborné víno a dobré jídlo, přijďte ve 2 hodiny do budovy Kostky Příbram.